nečekej, nečekej, že navrátím se zpátky, vždyť život je tak krátký. Já musím bílou lodí plout, nečekej, nečekej, navždy ti s Bohem dávám a bílým šátkem mávám. Já jedu hledat tichý kout. Pardon, pane ředitel, vaše vizitky. Jsem tady. Ano. No, to mám radost. Děkuji vám. Tak vy nejste Kristián? Nejsem a nikdy jsem nebyl. A to jste nemohl říct ráno v kanceláři? Vždyť jste mě nepustil ke slovu. Ten pán, s kterým jste před chvílí mluvil, je Kristián a jmenuje se Novák, pravda? Když to tedy víte, tak je těžko zapírat. A ten pán Novák je zaměstnán u vás v cestovní kanceláři. Tam ho nenajdete. Tak kde ho najdeme? To je těžká věc. Směl bych vás pozvat k baru na skleničku. Proč ne? Ty od vás milé, že s námi chcete jednu vypít. Kdo říkal jednu?